Kdo jí vás šofy? Alesi. Chtěli bychom vás pozvat na náš poslední pozitivní zápas. Zápas se odehraje ve 13.30 středoevropského času v našem plzeňském pekle. Velkolepé 31. základní školy. Přivítáme našeho odvěkého rivala Kopřivnici, který nás ztrácí pouhý jeden bod. Doufáme, že nás přijdete podpořit a pomoci přesunování na prvním místě. Těšíme se na vás.